Dobrý den, já vás zdravím u dalšího tématu, které je tentokrát jak zeměpisné, tak i geologické a dotýká se vlastně i biologie. Budeme mluvit o pedosféře neboli půdním obalu Země. Co je to vlastně půda? Půda je nejsvrchnější část zemské kůry. Když bychom ji měli popsat, tak je to jedno z těch slov, které velmi často používáme, ale poměrně těžko se definuje, co to vlastně ta půda je. Když se na ní podíváme, je to vlastně takový sypký materiál, takže je to vrstva sypkého materiálu, která vznikla s vytráváním hornin a musí obsahovat organické látky. Pokud je to pouze zvětralá hornina, tak o půdě nemluvíme, aby to byla půda, musí obsahovat organické látky, nějakou živou hmotu. Půda je dynamická, neustále se mění, neustále se vyvíjí. I když my to možná na první pohled nevidíme, protože hlína není něco, co by nás úplně zaujalo, tak půda je vlastně živá. V uvozovkách můžeme říct, že půda je živá. Jak je půda asi tlustá? Jak je mocná? Jak dlouho se musíme půdou prokopávat, než narazíme na nějakou pevnou horninu? Já jsem tady pro srovnání dala planetu Zemi, a protože my už víme, že poloměr Země je 6378 km, takže zhruba 6400 km, než se dostaneme do nitra Země. A potom, když se podíváme ještě na atmosféru, tak ještě zhruba 100 km je atmosféra, než se dostaneme na hranici vesmírného prostoru, takže Karmanová linie. To znamená, když vezmeme od hranice vesmírného prostoru do středu Země, je ta mocnost, je ta hloubka naší Země asi 6,5 tisíce km. Půda má pouze centimetry, možná metr, tvoří jen několik decimetrů nebo několik metrů silnou vrstvu. Výjimečně například pod tropickými lesy to může být o něco více, třeba desítky metrů, ale jinak je to velmi, velmi tenká vrstva. A přestože je to tak tenká vrstva, přestože jsou to opravdu jenom metry na povrchu ve srovnání s těmi kilometry nebo stovkami, tisíci kilometrů, které měří celá naše Země nebo které měří atmosféra, tak přestože je to tak tenká vrstva, tak jsme na ní maximálně závislí. Všechno, co jíme, teda vlastně skoro všechno, možná kromě nějakých ryb, nějakých mořských plodů, jako jsou třeba ústřice a možná kromě řas, tak všechno, co jíme, bylo vypěstované na půdě. I když jíme vlastně maso, i když jíme třeba hovězí maso nebo kuřecí maso, tak třeba slepice nebo kuře se živí zrním. A zrní je vlastně obilí a obilí, aby mohlo vyrůst, tak potřebuje půdu. Takže všechno celý náš život, aby jsme mohli žít, tak je vlastně závislý na půdě. Ne vždycky si to uvědomujeme. Půda je tenká vrstvička na rozhraní litosféry, atmosféry a hydrosféry. Protože je tak běžná, tak máme pocit, že je nezničitelná, že si vlastně s ní můžeme dělat, co chceme, protože je to něco, co se nikdy neztratí, ale není to pravda. Trochu, když nad tím přemýšlím, tak mi to připomíná pohádku Sůl nad zlato, kdy lidé, jako když je něco úplně běžné, tak mají pocit, že je to prostě úplně zbytečné, že to nepotřebují. Ale život na Zemi, život na pevné Zemi, rostliny, živočichové, všechno je to úplně závislé na půdě, na tom metru, který leží na povrchu naší Země, vlastně taková jako pokrývka, metr na povrchu naší Země. Z čeho se půda skládá? Půda se skládá ze tří základních složek, a to je složka pevná, kapalná a plynná. Ta pevná složka jsou půdní částice. To je to na tomhle obrázku vidět, to jsou tyhle ty zrnka té půdy, těch hornin. A ty jsou buď anorganické, to znamená nějaká zvětralá hornina, anebo jsou organické, což jsou nějaké ty odumřelé organismy, které se do půdy dostávají. Kromě té pevné složky půda tvoří ještě složku kapalnou a složku plynnou. To jako není na první pohled patrné, když se podíváme na půdu, tak jako vidíme tam ty pevné částice, tady vidíte, jak se ty pevné částice třeba i práší, že jsou to ty zrnka, takže ta pevná složka je vcelku jasná, tady tohle to jsou ty anorganické části, to jsou ty zvětralé skály, které jsou smíchané s těmi zelenými, to jsou třeba nějaké řasy nebo odumřelé organismy, takže to je ta pevná složka. Ale mezi těmi zrnky té horniny a mezi těmi zbytky rostlin nebo živočichů, tak mezi nimi je volný prostor. A ten volný prostor může být vyplněný právě vodou anebo vzduchem. A když se podíváte, tak té vody a toho vzduchu, samozřejmě to průměrně, může se to u různých půd lišit,
ale té vody v půdě může být až 25% a vzduchu taky 25%. Takže to, co my vnímáme jako něco, co je naprosto pevné, tak obsahuje poměrně hodně vzduchu a poměrně hodně vody. To si ne vždycky na první pohled uvědomíme. Ten půdní vzduch i ta půdní voda mají trošku jiné složení, než běžně jak funguje voda, protože v té půdní vodě mohou být rozpuštěné různé látky a ten půdní vzduch obsahuje například více oxidu uhličitého, méně kyslíku, protože ten kyslík spotřebovávají půdní organismy a může obsahovat například větší množství metanu. Na jeden hektar půdy na 100x100 metrů se v půdě nachází asi 5 tun živých organismů. Jsou to například 2,5 tuny bakterií, 2 tuny hub, 500 kg žížal na 100x100 metrů, 500 kg žížal. A také se tady nachází asi 10 tun kořenů. To je ta živá složka půdy, no, takže té živé složky tam může být opravdu hodně. 5 tun živých organismů, 10 tun kořenů na 100x100 metrů. Tady máme nějakého půdního živočicha. Jak je půda stará, nebo kdy půda začala vznikat? Když vznikla Země, tak před těmi 4,6 miliardami let, tak Země byla rozhavená koule, ta velmi postupně začala chládnout, na povrchu vznikaly první pevné horniny, začalo pršet, takže začaly vznikat oceány, ale ta původní Země byla vlastně tvořena jenom holými skálami, případně skálami, které byly zvětralé, a to vlastně ještě půda nebyla. Kdy začínáme mluvit o půdě? Začínáme o ní mluvit tehdy, když vznikly rostliny, živočichové a společným působením toho zvětrávání, společným působením exogenních pochodů a činností živých organismů právě vznikly půdy. No a živočichové rostliny se na zemský povrch začaly, jako z oceánu začaly vystupovat na zemi tady někde kolem těch 500-450 milionů let, tady někde v téhleté době. Takže od 4,6 miliardy let tady celou tuhletu dobu všechno tohleto na Zemi žádná půda nebyla a až tady někde v těchhletěch, v tomto období geologicky, před těmi, protože poměrně nedávno, se teprve půda začala tvořit, takže tady v tomhletom období, dejme tomu 450 milionů let, to je období, kdy se na Zemi půda vyskytovala. To znamená, že je to v podstatě novinka v historii Země. Jo, celou dobu Země žádná půda nebyla, až posledního, dejme tomu 450, necelé půl miliardy let. A je to proto, že bez organismů prostě o půdě nemůžeme mluvit, pokud je to jenom zvětralá hornina, protože v této době určitě nějaké zvětralé horniny vznikaly, ale pokud tam není ta živá složka, tak o půdě nemluvíme. Půda vzniká působením půdotvorných činitelů. My se na ty půdotvorné činitele podíváme. Takže to, aby vznikla půda, tak jsou potřeba půdotvorní činitele. Prvním půdotvorným činitelem je matečná hornina. Tady mám například čedič nebo pískovec, to je nějaká prostě původní hornina a ta teda zvětrává. Ta tvoří tu anorganickou část a tím, jaká je ta původní matečná hornina, tak ta určuje, jaký druh minerálů v té půdě je. Například čedič je bohatý na různé minerály, takže ta půda bude bohatší na minerály, naproti tomu pískovec je chudý, takže ta půda na pískovcích bude na ty minerály různé chudší. Možná znáte živec, který je součástí žuly a už to slovo živec znamená živiny, takže živec obsahuje například draslík nebo sodík, takže už jako z názvu toho nerostu nebo horniny můžeme usoudit, jestli ta půda na něm bude výživnější, jestli bude obsahovat více minerálu nebo méně minerálu. Také hornina, která se na tom místě nachází, tak typ horniny ovlivňuje rychlost zvětrávání, protože různé horniny zvětrávají různě rychle. Tady jsem dala vápenec, který zvětrává i chemicky a jeho zvětrávání je mnohem jednodušší než například zvětrávání žuly. Další půdotvorný činitel, kromě matečné horniny, takže určitě velký význam má teda ta původní hornina, na které ta půda vzniká, to je ta matečná hornina. Další činitel, který ovlivňuje vznik půdy, tak je podnebí. Podnebí ovlivňuje vznik půdy jednak teplotou, protože když jsme v podnebí, kde je vyšší teplota, tak tam probíhá vyšší rychlostí, probíhají chemické procesy v půdě a také srážkami. Protože srážky, když dopadají na tu půdu, na tu hlínu, tak na tu horninu,
tak ji rozpouštějí minerály. Je to třeba jako když si nasypete do misky sůl a zalijete to vodou, tak ta voda rozpustí tu sůl a ta voda s těmi rozpuštěnými minerály se může pohybovat. Takže tady na povrch té země nám naprší a teď ta voda s těmi, takže tady nám naprší, nebo je tady nějaké jezero, tady máme zemský povrch a ta voda s těmi rozpuštěnými minerály se může pohybovat. Může se pohybovat směrem dolů, to bývá právě v oblastech, jakože působením gravitace, to bývá v oblastech, kde více prší, tak směr té vody je směrem dolů. Ale může se stát, že v místech, kde málo prší, tak pokud ty srážky jsou jenom občas, tak tady prší, ta voda protéká směrem dolů, ale potom, když začne sušší období, tak ta voda, která má v sobě rozpuštěné minerály, tak se začne pohybovat směrem vzhůru. Tady se potom ta voda odpařuje, no a minerály, které si sebou ta voda vynesla směrem nahoru, tak ty minerály se tady ukládají a ukládají se při povrchu a může se vytvořit solná krusta, jako je to vidět například tady. Podobně to může být například při špatném nebo nadměrném hnojení nebo špatném nebo nadměrném zavlažování. Jo, takže směr té vody, směr pohybu vody v půdě může být opačný, to znamená, že ta voda s těmi rozpuštěnými látkami například v suchých oblastech jde směrem vzhůru, tady se ta voda na zemském povrchu odpařuje a ta sůl tady zůstává a vytváří solnou krustu. Nebo prostě zasolené půdy. No a ty zasolené půdy samozřejmě jsou velmi nevhodné pro růst rostlin, protože suchozemské rostliny nejsou zvyklé na vyšší množství solí. Dalším půdotvorným činitelem po podnebí a po matečné hornině jsou živé organismy, protože za prvé z odumřelých organismů vzniká humus. Humus je vlastně odumřelá organická hmota v půdě a také ty živé organismy prokypřují a promíchávají půdu, například žížaly a nebo houby prorůstají půdu svým podhoubím. Tady máme žížalý trus, protože zase živé organismy obohacují půdu o své výkaly, například nebo svlečenou kůži. Tohle to všechno obohacuje tu půdu o minerály. No a tady je teda humus, to znamená odumřelá organická hmota v půdě. To znamená, že živé organismy jsou pro vznik půdy naprosto zásadní. Další významný půdotvorný činitel je podzemní voda, protože podzemní voda zase ovlivňuje chemické procesy v půdě. Už víme, že se mnohé látky ve vodě mohou rozpouštět. Víme, že ta voda se může pohybovat, že se může pohybovat buď směrem dolů, nebo se může pohybovat směrem nahoru. A tady máme půdu, která je trvale zamokřená. Vidíte, že tady máte tu hladinu, že tady je prostě vysoko hladina podzemní vody. A pokud ty půdy jsou takhle zamokřené, tak jim říkáme půdy glejové, protože půda, která je zatopená vodou, tak neobsahuje půdní plyn, neobsahuje kyslík. Právě protože ty, všechny ty dutinky, které v ní jsou, tak jsou vyplněné vodou. To znamená, že vznikají takové glejové půdy, které jsou speciální tím, že je tam velmi málo kyslíku. A nebo mohou vznikat rašeliniště, to je tady tento příklad. Rašeliniště vznikají v místech, která jsou zatopená vodou a mají většinou nižší pH. A ta organická hmota, to znamená odumřelé rostliny, živočichové, mech, se bez nepřístupu kyslíku, protože tam to vodní prostředí, když tam není kyslík, tak za nepřístupu kyslíku se špatně rozkládají. Takže vznikají takovéhle rašeliniště a my potom tady vzniká rašelinná půda. Ta rašelina se dá i těžit, používá se třeba v zahradnictví nebo se s ní dá i topit. Další půdotvorný činitel, kromě matečné horniny, podnebí, živých organismů a podzemní vody, je reliéf, protože reliéf nebo povrch, to jak vypadá zemský povrch, tak to ovlivňuje ostatní činitele, například vlhkost, teplota nebo živé organismy jsou velmi ovlivněné reliéfem. Tady na horách bude žít mnohem méně živých organismů než například v rovině, na jižním svahu bude mnohem výraznější sluneční svit než na severním svahu, takže reliéf vlastně ovlivňuje ostatní organismy. Další půdotvorný činitel, který jsem tady nedokázala znázornit, je čas. Půda se tvoří velmi pomalu, je to asi 1 cm za 100 let, takže velmi pomalu se tvoří, velmi pomalu se obnovuje a je velmi těžké ji obnovit. Čas je významný půdotvorný činitel. Posledním půdotvorným činitelem je člověk. Člověk má čím dál větší vliv v současné době.
i v tom jakoby pozitivním smyslu, i v tom negativním smyslu. Tady máme například to, co je vložně negativní, to znamená to, že zabíráme půdu na stavbu různých supermarketů nebo tady parkovišť. Člověk také může například zvyšovat množství humusu v půdě, pokud tam dodává hnůj, nebo člověk může odlesňovat, odvodňovat půdu. Díky průmyslu může docházet ke vzniku kyselých dešťů, které ovlivňují pH půdy. Takže vliv člověka na půdu je obrovský, čím dál větší, a jenom připomínám, že bychom si měli zapamatovat, že půda se velmi těžko obnovuje a je potřeba, aby jsme si ji vážili. Tak, to je o půdě pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím, jestli má někdo dotazy, pište do komentářů a jinak se uslyšíme v online hodině. Naschledanou.